V pohodě, hele. Všechno je dobrý. Přenesem tě do krytu, jo? Byl incoming, víš? Takže první C-čko je zastava masivního končetinového krvácení, znamená to přiložení škrtidel. Našli ránu na pravé horní končetině, přiložili škrtidlo, protože nevěděli, jestli ta rána masivně krvácí nebo nekrvácí. Tak druhá rána byla tady na této ruce, zase přiložili škrtidlo a na dolní končetině, kde bylo masivní končetinové krvácení. Ale bude to dobrý. Tak zkontrolujeme. Tohle je fáze tactical field care, fáze ošetření mimo palbu, kdy mají dostatek času na ošetření. Znova kontrolují škrtidla. Já mu nosím dutovat. Jasný. Teď zabezpečují dýchací cesty, písmenko a airway. Vkládají nosní vzduchovod. Tohle je nosní vzduchovod, používá se tak, že si nejdřív naměříte správnou velikost, to znamená od ušního lalůčku k nosu, to je správná velikost toho vzduchovodu. Na jedné straně je seříznutý, tím se zavádí vlastně k přepážce. Preferuje se pravá nosní dírka, protože u většiny lidí je pravá nosní dírka větší. V Bčku ošetření hrudníku našli ránu na hrudníku. Ošetřují chlopní. Vzduchovod je zavedený. Mišo, co je to lepší? Otáčeli s tou. Je tady. Střel. Potom kontrolovali hrudník, to znamená Bčko, breathing, jestli nemá poranění hrudníku. Odhalili ho, našli tadyhle nějakou ránu, to znamená, že je podezření na pneumotorax a ošetřili ho tak, že na něj přiložili chlopeň ve výdechu. Jo? Potom si projížděli vlastně ten hrudník od klíčních kostí pupíku a zjistili vlastně, když ho otočili, že na druhé straně je. Další rána a ošetřili stejným způsobem. Hrudník kontrolují ze všech stran, ze předů, ze zadů, z boků. Rukama. Nohy jsou dobrý. Nohy jsou dobrý. Zadek je. Že taky. Nic. Dechám moc čestřice. Provádí dekompresi hrudníku punkční jehlou. Tohle to je teda punkční jehla, kterou vlastně se propíchne ta hrudní stěna. Tady to se vytáhne, zahodí a vlastně v tom hrudníku zůstává pouze tady tento plastový mandrén, který upustí ten vzduch, který se tam nahromadil. Musí se vlastně ta jehla aplikovat mezi druhé a třetí žebro, nad to žebro, v medioklavikulární čáře, to znamená, že si rozpolíte klíční kost na půl. Rovnou podkládají podraněného folii, aby minimalizovali pohyb. Můžem? Můžem. Raz, dva, tři. Super. Dobrý. V pohodě ten hrudník. Tak probíhá kontrola dýchání. Aby potřebuješ něco? Pohmatem, pohledem, pocitem. Co? Mohu? Vyga, jo, jo. Potřebuji změnit potom od někoho tepovku jenom. Je to emergency trauma bandage, nebo přezdívaný izraelský obvaz. Je to obvaz vyvinutý teda izraelskou armádou, který se používá na zástavu nějakého masivnějšího krvácení. Je dobrý v tom, že vlastně je tam taková speciální spona, a je to de facto tlakový obvaz, jeden z nejlepších, že nemusíte přikládat několik vrstev, ale je to vlastně obvaz, kdy máte všechno, co potřebujete k vytvoření toho tlaku. Bílý polštářek se přiloží na ránu, potom se provlékne tady touhle sponou, otočí se směr, překryje se to a to vlastně vytvoří ten tlak na té ráně a potom pokračujete klasicky v tom obvazování. Jdete se... Jseš krytu, Míšo. Jseš krytu, že to pojde. Že to víš, jaký máš krytový číslo?
Míšo, jaký je číslo? Tule. 15. Protože raněný ztratil docela dost krve, měl zhoršený stav vědomí a tak mu zavedli infuzi. Zavedli mu 500 ml krystaloidního roztoku a protože nebyl možný přístup nitrožilní, protože obě dvě horní končetiny byly zraněné, tak se rozhodli pro nitrokostní přístup, což se aplikuje vlastně tadyhle do holení kosti. Tak na to existuje speciální jehla, takzvaný BIG, to Bone Injection Gun, kdy vlastně oni si přiloží a potom vlastně po povolení tady této pojistky se ta jehla dostane do kosti. Oni tam namontují vlastně tady tento infuzní set a aplikují. Další člen týmu vyplňuje kartu zraněného. 40 tam má, no. A puls. Je to karta raněného, kde se vypíše jméno, alergie. Tadyhle jsou dva panáčci, jeden z přední strany, jeden ze zadní strany. Křížkem se poznačí místo zranění. Tadyhle je tabulka, kde se vypisují jeho základní životní funkce. Na druhé straně jsou vlastně řádky, co zabezpečovaly dýchací cesty dýchání, krevní oběh, co použili a jaké roztoky aplikovali. Tak zraněnému na tělo psali takové základy, T znamená vlastně přiložení škrtidel, BP měřili krevní tlak, R to je počet dechů, které naměřili, puls a IO znamená vnitrokostní přístup intraoseální, v kolik hodin a jaký typ roztoku a kolik aplikovali. Používají izotermickou folii, aby zraněný nestrácel teplo. Ale plus na vás. Teď má v pohodě. Chyba je teplo. Ne, zapalili. Tak komunikují jenom proto, aby třeba ho i uklidnili psychicky, že jsou tam s ním a taky zároveň proto, aby si oni kontrolovali, v jakém stavu vědomí se ten člověk nachází.